děti, to jsem já, Mickey Mouse. Chtěli byste se podívat do mého klubíku? Vidím, že ano. Tak jdeme. A já málem zapomněl. Můj klubík se objeví, až řekneme kouzelná slůvka. Myška, muška, Mickey Mouse. A teď všichni. Myška, muška, Mickey Mouse. Do klubu vítá nás myšák Mickey Mouse. To jsem já. Do klubu vítá nás myšák Mickey Mouse. Zde má Mickey Mouse klubík, pojďte nás mít boží sám. Zde má Mickey Mouse klubík. Docházka. Donald. Tu jsem. Daisy. Zde. Goofy. Tady. Pluto. Wow, wow. Minnie. Zde. Mickey. Jsem tu. Zde má